Dnešním hostem je přírodovědec Jan Dungl, ale to je velmi speciální chlapík. Já jsem si říkal, že ho nejvíc uvedu tím, že řeknu, že kdybych si já ve svém jinak celkem spokojeném životě mohl něco přát, tak by to bylo, že bych si strašně přál umět malovat. Alespoň trošku, alespoň maličko namalovat dům a lidi by poznali, co to je za dům třeba, ale já to prostě kriticky neumím. A Jan Dungl, kromě toho, že je vědec, tak je malíř a je úžasný malíř. A maluje fantasticky. Ahoj Honzo, děkuji, že tu jsi. Děkuji za pozvání, dobrý den, ahoj. Ty speciálně jsi pro mě totiž jako obrovský inspirátor z hlediska toho, že si pořád říkám, třeba to není definitivně ztracené, protože ty jsi nevystudoval malbu, je to pravda? Ne, nevystudoval. Vystudoval jsem biologii, ale to malování se věnuju v podstatě celý život. Od malička si maluješ někde něco? Jo, tak jasně od malička. Ale chtěl jsem vždycky být biologem. Ale nějak prostě po skončení školy, po promoci jsem najednou vystihl k tomu malování. No, tak já beru, že když to je oděsí, takže to teda je se mnou pase. Takže už po promoci jsi řekl přírodovědy dost, budu malovat. Pracoval jsem, myslím, 3 roky v akademii jako odborný asistent. Zabýval jsem se kinetikou železa, což je trošku otažitý téma. A pak jsem odešel na volnou nohu. Vlastně já jsem odjel do Paříže a potom do Afriky, protože mě antropolog Jan Jelínek pozval, abych byl členem expedice, která dokumentovala skalní rytiny na Sahaře v začátkem 80. let, což vlastně změnilo můj život. A pozval tě už jako malíře, abys překresloval ty skalní rytiny? On někde viděl prostě moje kresby. Já už jsem v té době byl na volný noze a byl jsem v divadle, nebo respektive nebyl jsem v divadle, ale pracoval jsem pro divadlo Husa na provázku jako výtvarník. A on někdy viděl moje kresby a přizvání prostě k tomuto projektu. Prosím tě, pomoz mi to správně poskládat, protože já v tom nemám jasno. I co jsem dohledával, ty jsi tedy vystudovaný biolog, ano, který si relativně brzy po studiu řekl, že se chce věnovat výtvarné tvorbě. Ano. Ano. A teď mi v tom právě tak jako volně plavou a ty mi je prosím tě usaď právě vědecké projekty, u kterých jsi do dneška a vyloženě jako malířská výtvarná činnost, u které jsi taky celý život. Jak to vůči sobě? Já ti asi moc nepomůžu, protože to řeším celý život a vidím se jako takový doktor Jekyll a pan Hyde a dneska i pan Dungl, což je cestování mezi různýma prostě postavama, což není úplně jednoduchý a občas hrozí, jako, že člověk dělá spoustu věcí a nic dobře. No, zkrátka, tak nějakým způsobem se mi to podařilo sloučit během života, tak se cítím dneska jako přírodovědec i jako malíř. Prostě jo, takže obě ty role jsou důležité po celý život. No a navíc jako hodně maluju témata z přírody, konkrétně třeba moje, řekl bych, mise 30-letá v Jižní Americe, je o dokumentování přírody neotropické. Mně se velice líbí rys umění, který se obávám, že je v dnešní době trošku opomíjen a ty ho pro mě i prezentuješ. A to je jakoby praktická rovina umění. Já mám kamaráda, který je malíř, velmi jako zaměřený na to, že opravdu dělá náměty bez ohledu na to, jestli to někoho bude bavit. A občas dělá dozdobování interiéru a vlastně se za to stydí. A já mu vždycky říkám, to je kravina, tím se chlup, to je přece úžasná věc. A u tebe se mi líbí, že se to podařilo povýšit úplně na úžasnou rovinu, protože ty jsi ilustroval i atlasy, kde jsou tedy zřetelně, kde ten požadavek na kresbu je, aby byla prostě prakticky poznatelná. Je to tak? Jo, určitě. A taky, aby byla prostě vědecky jako věrohodná, aby odpověděla realitě. A přitom máš za sebou i prostě vyloženě jako výtvarnou práci, ilustrace, beletrie. Takže to obojí prostě běží spolu. Je to, co říkám, prostě hodně roli životní. Tak fajn, mně se to moc líbí. Jdeme rozplétat a zaplétat dál. Když bych se zdržel u těch maleb zvířat, oni nepostojí. Jo, tak to je problém samozřejmě, ale spíš problém pro fotografa, protože často jezdím s fotografama, speciálně se svou ženou Radanou, která je fotografka divokých zvířat a vím o těch fotografů, nejen vodní, že si neustále stěžují, protože zvířata nepostojí, jak tvrdí moje žena zásadně nespolupracují. Že? Pro mě to vlastně jednodušší, jak jsem si uvědomil. Já pozoruju ta zvířata dalekohledem, vlastně s něma žiju. A ty menší ptáky třeba chytám do sítě, držím v rukavici, nafotím si, udělám si skici, pustím a tak dál. A mám to prostě v té hlavě. Ta zkušenost prostě dlouholetá je asi rozhodující, protože já nepotřebuju taková setkání, řekl, tak blízká setkání s těmi zvířaty nebo živočichy,
jako ti fotografové. Je to určitá praxe, ale řekl bych, že přesto, že to trochu jakoby zlehčují tu svoji roli, tak to setkávání s těmi živočichy nebo s těmi zvířaty, ptáky konkrétně třeba v mém případě je naprosto podstatný pro mě. Bez toho bych to nemohl dělat. To jsi mě úplně vyrazil dech. Já myslel, že to je naopak, že ty řekneš fotografům, vyfoťte mi ho a pak vezmeš fotku a dokresluješ, prostě doplňuješ zážitek. Ne. V začátku jsem vůbec fotografie nepoužíval, teď v poslední době díky ty Radaně používám třeba její záběry a nepotřebuji žádný dobrý záběr. Mě třeba stačí detail na oko nebo nějaký na část těla. Ale to, co je podstatné, je pro mě jako ten vizuální zážitek, to pozorování. Já tomu říkám, že to je spíš než malování, setkávání se zvířaty. Já s nimi prostě žiji. A já na některá ta zvířata v Jižní Americe už znám osobně několik let. Vím přesně, kde jsou. Oni sice nemají radost, že mě potkávají, ale já je potkávám rád. Je to pro mě to už jako emocionální věc. To je úžasné. Ty je fakt nažíváš. Ty prostě potřebuješ zjistit, co jsou zač a to pak dáváš do těch svých obrazů. Protože si myslím, nebo respektive jsem přesvědčený o tom, že, a netýká se to jenom živočichů nebo těch ptáků a jaguáru a podobně, že každý tvor má jakýsi jako si metapodobu, jako že něco za ním. Já třeba vidím, poznám tě, ale spoustu věcí o tobě nevím. A kdyby jsme spolu, tak bych se o tobě dozvěděl spoustu věcí a díval bych se prostě třeba na tebe jinak. A to myslím, ale v pozitivním smyslu je důležitý pro to setkávání s těmi zvířaty a pro to jejich malování, pro to jejich dokumentaci. To znamená, tam opravdu vzniká přátelství mezi tebou a těmi zvířaty. No, to bych tak neřekl, protože ta zvířata nevím, jak moc mě mají ráda, ale já to prostě, ty je máš ano, rád. Já je mám rád. Je, ano, pravda, ano. Ty jsi pro ně k některým živočichům, třeba papouškům, protože vím, kde hnízdí, velký marům, mám určitý emocionální vztah. Uh-huh. Když přijedu na to místo, třeba za rok a oni tam jsou, tak je to pro mě velmi silný zážitek už. Kde jsi byl poprvé v Jižní Americe? V roce 92, teď si pamatuju velmi přesně, protože to myslím 500 let přesně po Kolumbovi. 1492, jo. Takže to je opravdu 29 roků. 29 roků, no. Sleduješ změnu toho pralesa? No, to je teda těžký téma pro mě, opravdu bolestný. To je naprosto tragický. Ta destrukce je prostě příšerná. To je... Já prostě jsem přesvědčený, já jsem životní optimista, ale tak jsem taky realista, že naše děti už nemají šanci poznat to, co jsem poznal já. A najednou taky ta dokumentace prostě pro mě získává úplně jiný smysl. Já jsem si prostě v posledních letech uvědomil, že dokumentuju něco, co už nebude. Jak se mění indiáni? To je druhá věc, poměrně bolestná. Ti indiáni jsou, bych řekl, ve stádiu útěku z pralesa do města, když to zjednoduším, a je to pro ně cesta smrti, pro mnohé z nich. Ne každý je schopen během jedné generace, nebo dvou, dejme tomu, tuto cestu absolvovat. Protože když si člověk uvědomí, že po staletí, anebo po dlouhých generacích minimálně, že v určitým prostředí přírodním, na které jsou plně adaptováni a najednou prostě z tohoto prostředí odejdou do prostředí, se kterým nemají žádnou zkušenost, tak skutečně je to doslova cesta smrti. Někteří to zvládají teda. A třetí otázka na toto smutné téma. Jak vnímáš činnost různých nadací? Protože to mnohdy taky bývá takové jako kontroverzní. Máš na mysli zřejmě nadace, které se zabývají... Teď mám na mysli těch, co pomáhají na místě. Těch, co o co mi jde konkrétně? Ano. Viděl jsem v Jižní Americe, jak indiánský kmen, který žije hodinu a půl letadlem od nejbližšího města, jak jim tam nějaká nadace postavila porcelánové záchody. To jsem nevěřil zažil, svým očím. To jsem zažil mockrát. Basketbalové hřiště jsem viděl postavené, dokonce fakt i jako vydlážděné. Jsem říkal, na co tady, co to je za zhovadilo? No, je blbost, no. K tomu mířím. To jsem viděl, to máš naprosto pravdu, to jsem viděl mockrát v různých indiánských komunitách, samozřejmě to vypadá svým způsobem, protože ti indiáni na to nejsou adaptováni, tak je to prostě, co tady to vyhazování peněz a doslova plundrování indiánské kultury, teda destrukce indiánské kultury. Ale jsou nadace, který, a znám takový, který jsou velmi, řekl bych, citlivě přistupují k tomu velmi střícně. A znám takový příklady. Jako, takže jsou i dobří, i ho dobře, jako ve všem. No. Pojďme k obrazům. Ty jsi vzal, já jsem tě poprosil, jestli bys vzal nějaké obrazy, nějaké skici, nějaké malby. Vyber něco, řekni mi nějaký příběh. No, tak tady nahoře mám skicu harpie, což je největší americký dravec, myslím tačí teda, predátor.
A je to teda dravěc ikonický, je v mnoha mýtech obsažených nebo zúčastněný. A dokonce mám jeden takový polní ateliér, který se jmenuje Dimosi, což je v jazyku Jekvana znamená harpie. Je to prostřed pralesa a je to jedno z míst, který pravidelně navštěvuje. Je to naprosto panenský ráj a jenom se šíleně bojím, aby zase tam nepřišli nějaký zlatokovové nebo někdo a úplně to nezničil, že jo? Což se děje běžně. Mám z toho harpí neuvěřitelně zážitek. Já jsem harpí poprvé viděl na Casequiar ve Venezuele, já nevím, je to 10-15 let, a kde mě prostě ten jeden z indiánských průvodců ráno u ohně mě říká, tam sedí nějaký zvláštní pták, kousek odsud, pojď se na to podívat. Tak jsem tam jel, podíval jsem se daleko a úplně jsem ustrnul, protože jsem vůbec nedoufal, že bych toho ptáka někdy viděl. Není příliš běžný ten dravec, nebo je to velmi tajnosumlej pták. A v loni jsme jeli s Radanou po Casiquiare, vraceli jsme se od Nebliny, což je největší hora v Amazonii. Vraceli jsme se už zpátky domů a byla obrovská bouře. Jak jsme byli na lodi, v tom Cikánovi, prostě pod plachtou a akorát ten Indian, co nás vezl, tak byl vzadu u motoru. A tak jsem se jenom nadzvěhoval tu plachtu a díval jsem se na GPS, kde jsme, jestli stihneme doplout do nějaké vesnice. A najednou jsem si uvědomil, že se blížíme k místu, kde jsem viděl tu harpí. Tak jsem nazvedl tu plachtu a najednou ty braky se rozestoupily. To se nějak pohásil. Rozestoupily se, zůstala temná obloha, ale mezi tou oblohou a tím pralesem zůstal osvětlený pruh sluncem. A podíval jsem se do koruny stromu a tam se dělá ta harpie. Tak jsem říkal, Radano, nachystej si foťák, chci tam harpie. Tahle bude spolupracovat. Jo, a ona, ty harpie teda mimochodem už jsem je viděl mockrát, dokonce jsme je v loni zkroužkovali. Oni mají sový povahu, takže sedí na místě a neuletí. A tak chroutí tou hlavou a dívá se jako sova. Takže rada nastihla vytáhnout kameru a skutečně v tom úžasném světle, bylo, já nevím, že to teda 5. hodina, pod tím mrakem temným, jako apokalyptickým přímo, ji vyfotila. No, je to prostě téměř neuvěřitelně po těch mnoha letech na stejný místě. Pravděpodobně, pardon, to byl stejný pták. Ještě, pojď ještě něco. Jo, tak každá ta kresba, tady to jsou skici, má svoji historii, třeba toto je skalňák, to potom, toto je skica, toto je hotový obrázek. Skalňáka jsem chtěl, vždycky toužil malovat, protože to je bizarní pták naprosto, jeho tok je neuvěřitelný. Je to vlastně taková, bych řekl, ekologický analogie rajkám novogvinejským, který jsou známí jako svým bizarním chováním, že jo. Tak to je podobný jako v té neotropické přírodě. No a konečně jsem díky svým přátelům, průvodcům objevil tokající samčina. Už vím, znám některá místa, takže už sám prostě tam občas někoho zavedu. Třeba si to vyfotit nebo tak, nebo se na to podívat, protože je to opravdu velký zážitek sledovat tok tady těch skalňáků. Mm-hmm. Takže ta situace je taková, že buď ti někdo řekne o nějakém zvířeti, nebo o nějakém ptákovi, nebo ty přímo cíleně řekneš, toho bych chtěl namalovat, k tomu se chci dostat, toho bych chtěl vidět. Je to tak? No úplně ne, protože to by znamenalo opravdu zklamání, frustraci, protože znovu opakuju, zvířata nespolupracují. Takže jsem v tom hodně oportunista, ale občas si přeju jako něco, s něčím se setkat a vynaložím určitý úsilí a ono se to třeba po letech podaří. Někdy se to nepodaří vůbec, takže mám občas ještě nějaký nesplněný přání, ale tak to prostě chodí. A takže většinou teda, že dojdeš na to místo a řekneš si, tak uvidíme, co by se tady dalo točit, kdo pak tady dneska je, jo, kdo pak tak tady to většinou, bude. V podstatě máš pravdu. To v podstatě vypadá tak, že třeba pokud se bavíme o té Amazonii, tak vyplujeme s Indiánama prostě do nitra té Amazonie často, nebo v podstatě skoro vždycky tam, kde oni ještě předtím nebyli, takže jsou s tím určitý problémy, ale už jsme si na sebe zvykli. A to je taky důležité, že za ty leta navažeš kontakty, které jsou naprosto zásadní. A pokud ještě bych mohl tomu říct, přece jenom jsem Evropan, mám svoje zkušenosti a svůj pohled a ten je jiný než pohled těch Indiánů, kteří žijou v pralese. Takže jejich prostě zkušenost, jejich oči a uši jsou naprosto zásadní pro mě, já bych tam neviděl to, co vidí oni. A oni už vědí, o co mě jde, že jsem malíř zvířat, už to akceptovali a tak dále, což není jednoduché, jako mimochodem, protože někteří z nich nikdy neviděli nikoho malovat, že jo. A neviděli ani tušku nebo tak. A takže dát to dohromady trvalo poměrně dlouho. No a tak díky tomu prostě se opravdu dostávám na místa, kde ta zvířata jsou a tam většinou uděláme tábor a nějakou dobu tam žijeme a tak
co tam je, tak se snažím nějakým způsobem zdokumentovat. A jak na tebe ti indiáni tady koukali poprvé? Poprvé, to je na dlouhý vyprávění, tak nechci tím... Já se obsluhu povídej. Tohle si chci poslechnout. Ze začátku to skoro nikdy není dobrý a prožívám to stále, když přicházím nebo objevím nová místa. Prostě ti lidi tomu nerozumějí. Já chápu, že tomu nerozumějí, protože ty naše kultury se hodně liší. A nejhorší je, když jsou zvyklí třeba na turisty, tak oni ke mně přistupují jako k turistovi. A to se nedá vysvětlit, že prostě jsem jiný druh jako pošuka. A představují mě prostě ty turistické věci, jako hej, Jane, vidíš, to je stopa kapibely, jo, jsem viděl prostě milionkrát. Hej, Jane, toto je ta liána, která prostě, když ji usekneš, tak z toho teče voda. A takový ta kliše prostě. A trvá to hrozně dlouho, než pochopíš, že vlastně jde o něco jiného. Tak třeba najednou, jak plujeme a poslouchám prostě, co tady stopa nějakého prostě králíka, tak najednou vidím v dálce bílej flek, vezmu daleko hled, protože v pralese vidět bílej flek není normální. Jo. Zostřím, a to se skutečně stalo v Peru, a vidím prostě kondora královského. Tak prosím vás, pomalte tu loď, kondor království, pomalu se blížte, radom nachystej si kameru a tak dále. Blížíme se k tomu kondorovi a on samozřejmě vidí z dálky, já vidím daleko hled, jak na mě ostří to oko, a znese se a uletí. Nicméně objevili jsme pod tím stromem mrtvolu velkého kaimana. 4-metrový a někdo tam ho prostě zastřelil, což je taky teda druhá věc v té Amazonii, tady tento vybíjení zvířat, jako všude, jako v Africe a podobně. A tak jsem říkal, OK, tak tady uděláme prostě tábor a ráno nebo v noci se vrátíme, postavíme kryt, nebo tam vlastně jsme nestavili kryt, tam jsme pochytili přímo z lodi, která měla prostě stříšku, tak jsme to skryli na protějším břehu. A když ti indiáni viděli, že prostě tam sedíme celý dopoledne, ranana, že se snaží udělat záběr, nakonec se ti kondoři sletlo se tam 12 královských kondorů, což je něco absolutně výjimečného. Si myslím, že se rada tenkrát podařila nafotit fotky, které jsem nikdy neviděl. Takové náhody se občas stanou jedno za 10 let. Tak oni, když ti indiáni viděli, jako tu naši práci to děláme, tak je to začalo strašně zajímat, protože oni kondora by ještě nikdy neviděli. Ani jeden, byli tam dva s náma, žijou tam, ale nikdy ho neviděli. Takže najednou prostě zjistili, že se můžeme navzájem od sebe něco dozvědět. A ten mladší indián, když jsme odjížděli po nějakým 3 týdnech, tak měl spoustu ptáků latinsky. Takže a potom, když se potom vrátím, tak tito lidé ke mně přistupují naprosto jinak. Jak reagují na to, když vzniká malba, když vzniká obraz? Ty dobře víš, že mluvit o indiánech jako o jednotným nějakým fenomenem je strašně těžký, protože jsou indiáni, kteří jsou jako, dejme tomu, blíž té naší kultuře, a jsou indiáni, kteří žijou uvnitř pralesa, v interiéru lesa, daleko od nejbližších, dejme tomu, civilizací, jak se říká, tak ti jsou jiní než ti, jak to mám říct, dejme tomu, kontaktovaní. Oni jsou všichni kontaktovaní, ale prostě ti úplně kontaktovaní. Tak ti třeba jejich děti chodí do školy, no tak pro ně to zase taková jako novum není, ale přesto je to zajímá, protože malovat něco konkrétního, co oni dobře znají, tak je to pro ně jako opravdu zrušující věc. A mimochodem, párkrát jsem učil v nějakých indiánských komunitách ty děti malovat. To znamená, že přivezu papíry, přivezu pastelky, já nevím, co všechno možný. A je to teda velká sranda s nima, jo? Protože pro některé je těžké namalovat třeba čáru, nebo čtverec, jo, nebo kruh. Takže s tím musíme začínat jako s těma úplně základníma věcma. A je to teda neskutečná legrace, oni to prostě prožívají opravdu jako velkou hru a smějou se u toho a šplhají po mně. No, ale pak jsou třeba indiáni, jsou třeba šuáry v Ekvádoru. Já jsem seděl u řeky, maloval jsem, už si nepamatuju přesně co, ale maloval jsem, byl jsem na klíně skicář. Najednou se z lesa vynořili 3 indiáni. A nic neříkali, jenom na mě zírali, protože jsem musel působit na ně jako absolutní exot. A dívali se na tu kresbu taky, ale dívali se víc na mě, v podstatě to nezajímalo. Mě to připadalo takový zvláštní, protože jsem byl zvyklý, nebyl jsem po první týdny v Americe, ale bylo to někdy ze začátku, třeba tomu 90. letech. Byl jsem zvyklý, že právě to vzbuzuje velkou pozornost, to malování. A oni prostě se dívali jenom na mě a vůbec nemluvili. Asi tak po půl hodině se zbavili a zase zmizeli v lese. Takže jsme ani spolu nepromluvili, je to nezajímalo, co maluju, a mě to prostě vrtalo hlavou. A pak jsem četl v knížce jedný od Stanislava Komárka, kde on cituje Křímka,
že když byl v Africe, v té východní Africe, že místní domorodci někteří vůbec nevěnovali pozornost dvojrozměrnému zobrazování reality. Zřejmě proto, jak tam popisuje profesor Komárek, zřejmě proto, že neměli žádnou zkušenost tady s tím dvojrozměrným stvárňováním reality, kterou jinak jako velmi dobře znají. Jo? Takže to právě to byl, podobně to byl případ těch šuárů. A pak jsem se s ním setkal znovu, už jsem teda tušil asi o co jde, u jiných indiánských kmenů, který žijou jako v pralese. A tam taky teda to bylo zvláštní, že oni, když se na to podívá, tak vlastně nevěděli ani, z které strany se na to mají dívat. Jo? Že ta zvláštní, práce fantazie, kterou my zapínáme, kdykoliv se podíváme na dvourozměrný obrázek, je pro ně neobvyklá. Neobvyklá, aspoň teda minimálně pro některý, kteří si nemají žádnou zkušenost. No, to jsou úžasné věci. Líbí se mi, že vlastně navazuješ na takové ty dávné výpravy, kdy se ještě moc nefotilo, kdy právě ten malíř byl klíčovou součástí expedice. A ty ses nadechoval, tě něco napadlo? Ne. Vím, o čem mluvíš, no, protože mě to vždycky strašně zrušilo, jako malýho kluka. No, to je. Jo, tak já považuji za velký životní privilegium, že se mi to podařilo do toho světa vstoupit. A že vlastně jsem dokumentátor, a když jsem zmínil toho antropologa Jelínka, tak vlastně tam jsem byl najatý, nebo měl jsem tam funkci dokumentátora jako malíře. Svůj úkol byl malovat portréty nomádů, protože se stavěli v té době silnice přes Saharu z jihu na sever a ta kultura těch nomádů nebo těch karavan vlastně zanikala. Takže UNESCO vyhlásilo nějaký program nebo projekt na dokumentaci a já jsem se stal členem tady tohoto týmu. A to přesně je tato situace. No. Když se podívám na tvoje obrazy, tak jsou krásné. Já z nich mám jako pocit takového jako vytržení. To, co zažívám v galeriích, když prostě jdu a vidím prostě setkání s krásou, pro mě přináší vytržení. Že ocitám se v jiném rozpoložení, v jiném naladění. Něco se děje, něco cítím. Je to prostě jako setkání s člověkem, kterýho mám rád. Je to jako dobré povídání si třeba. A já mám takový pocit svých obrazů. Dělají mi radost, dělají mi jako hezky. Jak ty sám vnímáš krásu? Tak děkuji, to mě těší, že se ti líbí moje kresby. No, krása je pro mě, řekl bych, jedna z nejdůležitějších duchovních hodnot v mém životě a určitě můj život naprosto změnila a obohatila, když si to člověk uvědomí. Jakou roli hraje v životě člověka krása, když je k tomu otevřený a když prostě o to ví. A určitě pomáhá v kritických situacích, třeba životních, jako vnímání krásy, ať už je to teda krása, kterou vytváří lidská kultura, ať je to hudba, umění, jakýkoliv. Ale je to teda, si správně řekli, ta krása, která je, bych řekl, starší nebo archetypálnější, a to je krása přírody. Krása krajiny, krása živočichů, krása života v přírodě a krajině a příroda samotná. To považuji taky já naprosto za silní duchovní hodnotu. Krása se strašně těžko definuje, takže to ani se do toho nepouštějme, ale je to přesně to, o čem mluvíš. Jako krása je to, co mě vede k tomu malování. Já nejsem si jistý, že maluju krásné věci, pokud tak cítíš, tak děkuji, ale prostě snažím se s tím být v kontaktu. A ještě k tomu bych řekl jednu věc. To malování pro mě dneska už není jako jenom, jako že dokumentuju, že něco prostě zaznamenávám. Pro mě to malování už dneska mnohem víc, bych řekl, jakási brána do prostředí, kterým je mnoha lidem, bohužel se obávám, jako utajeno do dneška. Je to brána do prostředí, o kterým jsem ani já v podstatě toho mnoho nevěděl, přestože jsem četl spoustu knih už jako kluk dobrodružných a o Humboldtovi a Hansel Kazimun a to, co všichni, jako, kteří dneska přičichli k cestování třeba, tak považují skoro za svoje Bible. Ale to, že se člověk dostane nějakým způsobem, a já mluvím o tom malování, za tu bránu na druhou stranu, to mě naprosto vyrazilo dech. Je to úplně nový poznatek pro mě. Tak ještě to rozeber, co je na té druhé straně, co tam je. Potom se těžko mluví právě. Jo? Zkus to, prosím. No dobře. Ještě. Tak jednak člověk je, aspoň tedy já jsem byl, a myslím si, že v tom jsem sám v zajetí jako spoustu kliše.
díky té literatuře je v zajetí kliše ze svého nadšení, ze svých předpokladů a já nevím, co všeho možného. A vlastně nutí to prostředí, do kterého přijede, třeba v mém případě do té Jižní Ameriky, vlastně nutí, přetváří tu přírodu v úzovkách jako do těch svých představ. Jo? Protože vlastně z jiného považuji to dokonce svým způsobem za přirozený. Nerad to u sebe potvrzuji taky. Trvalo mi dlouhé roky. A trvá dlouhé roky, než tady tohle to prostě seš schopen odhodit a přijmeš prostě tu realitu úplně jiným pohledem. A tím rozumím tu bránu. A najednou vidíš ty věci, které jsi viděl předtím jakýmsi způsobem, jako dejme tomu z mýho pohledu, jako z odborného hlediska, třeba jsem biolog, nebo z toho výtvarného hlediska, jsem malíř a tak dál. Najednou vidím úplně jinak. A není to pro mě už tak důležité, že jsem biolog, že jsem malíř a nevím, kdo ještě všechno možný. Já prostě, když překonám tu bránu a to je hned první prostě zaspívání, zakrákorání ary nebo nějakého ptáka nebo ranní bučení vřešťana na řece Kaura třeba někde, nebo kdykoliv v Amazonii, nebo vysoko v Andách, to je fuk. První zvuk a otevře se ta brána a dostanu se vlastně do jiného stavu vědomí. A často jsem taky rád tam sám z tohoto důvodu. Nerad jezdím vlastně už s druhým. Má to svoje limity, už to srát, ale s druhýma lidma, protože právě to určitý, to narušuje už jako to soustředění a to jakousi meditací, bych řekl skoro. A je to teda samozřejmě samota dobrovolná, já jinak nejsem rád sám. Děkuju. Teď tady z toho krásného rozechvění teda jako se vydám zpátky do praktického světa. Už tu zaznělo, že se zúčastnil mnoha jako vědeckých expedic. Jedna z nich, prosím tě, oprav mě, já jsem k tomu špatně asi dohledával detaily. Jedna z nich byla o hledání úplně jako nepopsaného druhu opice. Jo, to právě díky neuronu, já jsem za to teda nesmírně vděčný, to říkám naprosto upřímně, protože ta podpora mě umožnila právě udělat nějaké věci, na kterých asi těžko dosáhl a považuji to za opravdu tak jeden z těch zásadních, řekl bych, mých cestovatelských zážitků a zlomu, ani ne zážitků, to špatně se vyjadřuju, ale vůbec, jako bych řekl, výsledku toho nějakého snažení letitýho. V roce 2004 jsem se pokoušel poprvé dostat k nejvyšší hoře Amazonie, už jsem se zmínil ty Neblině, je to pohoří Serrania de la Neblina na pomezí Venezuely, jižní a severní Brazílie, což je oblast, která patří k nejméně prozkoumaným jako vůbec celý Amazonii. Nikdy tam nikdo nežil, je to do dneška neobydlená oblast a vlastně musím říct, že je tak bylo pro mě ze začátku nesmírně těžké vůbec sehnat, najít nějaký indiány, kteří by tam vůbec se mnou chtěli jet. Protože oni se z různých kulturních důvodů a jsou pověrčiví, se do těch neznámých krajin moc teda nehrnou, bojí se tam jezdit. To je příběh samostatný na dlouhý povídání, ale nicméně v tom roce 2004 se nám poprvé podařilo proniknout aspoň kousek po dupati těch hor, viděli jsme v dálce, tenkrát ještě nebyly GPSky, takže jeden z těch našich indiánů vždycky ráno vysprhal na strom, na vršek a hlásil, ne, hory jsou napravo nebo nalevo nebo tam. Takže tam, rozumíš, nemáš žádný mapy, tak jedeš jako na blind. Jo? A navíc ty řeky jsou za ty stovky a tisíce let plný stromů padaných, takže musíš řezat motorovou pilou, jako ty padlý kmeny a mačetou a vlastně ani nevíš, kam jedeš. No, tak je to dost dobrodružný. No nicméně, abych se vrátil k tématu, takže v roce 2004 jeden z těch mých průvodců zastřelil v opici na večeři, což je mimochodem taky druhá věc, že já si musím přizpůsobit těm indiánům, nebo oni mě, jak jsem se zmínil, takže já jim to, co oni. Takže přestože opice nemám příliš jako oblíbenou, tak byla na večeři opice. A já jsem věděl, že to je zvláštní prostě v opice, protože měla krátký ocas, což je v té neotropické přírodě mezi primáty absolutně neobvyklé. Tak jsem ji vyfotil, změřil, namaloval, něco všechno možný. To tež jsem udělal příští rok, protože to trvalo pár let, než jsme se k té hoře opravdu dostali. A po několika letech, a měl jsem to na internetu, už myslím ty kresby, nebo tak nějak to bylo, už si nepamatuju přesně, prostě kontaktoval mě primatolog Jean Bubli ze Salfordské univerzity v Manchesteru, jestli to myslím vážně, s těma opicema, jsem říkal, že jo. A on říkal, no to je naprosto nový druh, neznámý, který já
jsem popsal teď v roce 2008, to znamená asi 4 roky později, jako už to má dneska český název Uwe Karin Deblinský. Tak od té doby spolu spolupracujeme. Takže on jí popsal tu opici, ale já jsem asi prvý bělo, který teda jako zdokumentoval. A ještě paradoxně objevili při večeři. Takhle. No a teda, jestli můžu zmínit ten neuron ještě jednou, doufám, že nedělám. Ne, já jsem rád, že to říkáš, neuron je partnerem těchto rozhovorů, takže já naopak jsem rád, tak že to můžeme hovořit. Díky neuronu v roce 2017, díky podpoře neuronu, jsme se tam znovu vrátili po letech se zmouženou jako fotografkou a s kameramanem Šimkem. A on totiž tu opici ještě předtím nikdo nezdokumentoval jako obrazově. Vlastně v přírodě nikdo, myslím, ze západního světa nebo z euroatlantické kultury, nebo jak to mám říct, z vědeckého světa, dejme to, vlastně neviděl. I ten profesor Bubli ji popsal podle, stejně jako Humboldt, kdysi podobný druh, popsal podle opičky, kterou chovali indiáni v nějaké komunitě na brazilské straně. Tak díky tomu neuronu jsme se vrátili zpátky a pokoušeli jsme se ty opice poprvé nafotit a nafilmovat, což se nebylo teda rozhodně neduchý, protože to prostředí je dost nehostinný. Není tam v podstatě skoro pevná půda, potom severně od té Nebeliny, to jsou rozsáhlé bažiny. Takže už jenom podívat tábor bylo komplikovaný a fotit z lodi prostě proti nebi nebo filmovat v těch korunách stromů, které jsou vlastně ponořeny ve vodě, opravdu není jednoduchý. Ale podařilo se to jaksi. A dokonce jsme monitorovali 16 různých skupin nebo tlup těch opic. Odebírali jsme vzorky biologicky na analýzu DNA, aby se potvrdil ten taxonomický status toho druhu, protože popsat opici dneska podle jako jednoho nebo exempláře holotypu to už moc neplatí a dneska se nový druhý objevuje většinou v laboratoři. Mm-hmm. Takže ta molekulární biologie nebo genetická analýza DNA je u toho podstatná. A já jsem v podstatě, já vím, že to zní hloupě, asi jeden z mála, možná jediný člověk, který vůbec ví, kde ty opice žijí. Protože já při těch opakovaných cestách jsem na ten jejich výskyt narazil několikrát a v tom roce 2017 jsem taky pochopil, proč. Pochopil jsem, že těch 16 slup, což je neuvěřitelný, to bylo několik set opic dohromady, které jsou velmi hluční navíc, se stahují k těm řekám pod tou Neblinou v těch bažinách, protože tam je určitý druh stromu, je to druh lecitis, nevím, jak se to jmenuje česky, indiáni tomu říkám kokodemono, jako opičí ořech, protože to roste i jinde, tam třeba kolem Kasikiáre a tak dál. Je to mimochodem druh ořechu para. Tak oni v době, kdy se ty ořechy zrají, tak se stahují k břehům těch bažin a požírají ty ořechy. A to trvá asi 14 dní, 3 týdny a pak se zmizí. Takže já jsem zažil i roky, kdy jsem na žádný nenarazil. Třeba my jsme tam byli s tím Vladimírem Šimkem, myslím, rok nebo dva roky předtím. On chtěl nafilmovat pro českou televizi o tom dokument. My jsme tam strávili 6 týdnů a nic, žádný opis jsme neobjevili. Takže i to se může stát. Takže to bylo velmi významné. A já ty vzorky DNA odezdávám, teda posílám do té Anglie a zároveň to odezdávám v Venezuele, v jejich akademii věd. No. Uh-huh. Honzo, já ti mnohokrát děkuji za tvou pokoru, zdrženlivost a krásu, kterou nám nabízíš. Děkuji za povídání. Díky. Ještě jednou za pozvání.